כן, רנדינג, פרסטין, מיכל טורשנה, נדל פעם. ונשמיד, נשמיד את כל גורם, נשמיד את כל זה, נשמיד את כל זה. A mě se ti, a mě uděláš chybu a skončil si. A ten kuchař někde upál a přežil to. No, takže pustí tu motorku, rozumíš? Je to vína. Jako je to totální idylka, jediný co toho chybí, že vás pořád hrozně málo slyšíme. Tak Barto, co na to říkáte, exibice freestyle motocrossu? A Petr Pilník Pilát. Lepší, lepší. Dáme asi nějaký dva poslední triky a myslím, že to kluci dají do trainu za sebou. To je nejzajímavější, ale je potřeba tu atmosféru, ať se kluci došlo pro. Teď je to na vás, pojďte si to užít s nima. Poslední dva triky. Petr Pilát a jeho týma Freestyle Motocross tady na Sportáčkově a chceme vás slyšet. Spousta skoků a myslím si, že to dneska vyfiluje. Je to jeho premiéra na mobilním dopadu a obou dolů. To bude bez problémů. Takže ještě jedno kolečko, ne kluci, jo? Ještě jedno kolečko, kluci, jo? Já si mu tam řadí ještě jeden train. Vidíme ještě bombónek na závěr. Tak jeden! Tak kluci, vás tady slyšet. Další máme.